Dobrý den. Jsme rádi, že sledujete televizi Fabex a pořad osobnosti Moravskoslezského kraje. Dneska si budeme povídat s poslancem parlamentu České republiky Alešem Juchelkou a náměstkem hejtmana Moravskoslezského kraje pro finance, investice a majetek Jaroslavem Kaňou. Nezbytně nutné výdaje uhradíme. Nadstandardní naopak zastavíme. Takový je plán Moravskoslezského kraje v boji s následky pandemie, která razantně ovlivnila příjmy do krajské pokladny. Ta letos, podobně jako všude jinde, výrazně schudne. Rozpočet Moravskoslezského kraje dostal během pandemie pořádnou ránu. Omezená doprava, ale i problémy se dřevem napadeným kůrovcem, jehož intenzivní těžba poškozuje silnice. Na jejich opravách se kraj bude podílet 20%. To vše se letos podepisuje na krajských příjmech. Počítáme s tím, že ten propad bude asi 1,5 miliardy. Z plánovaných příjmů 7,3 miliardy se dostáváme na 5,8 miliardy. Tomuto dopadu ještě musíme připočíst zajištění dopravní obslužnosti, kde máme výpadek 224 milionů. A dále musíme vyčlenit ještě finanční prostředky na zakoupení hygienických prostředků. Dále se musíme spolupodílet na řešení kůrovcové kalamity. Celkový finanční propad se může podle předpokladů do konce letošního roku vyšplhat až na 1,8 miliardy. Kraj proto sahá k celé řadě opatření. Dělali se revize našich nákladů, to znamená nezbytně nutné náklady hradíme dál, ale pak ty nadstandardní, tak ty jsme pozastavili. Dělali jsme ještě screeningy týkající se průběhu investičních akcí, to znamená zda ty harmonogramy prací budou tak, jak jsou nasmlouvány, anebo došlo i k zastavení stavebních prací, tak to se promítne i do finančního plánu. Tím se nám jakž takž podařilo v podstatě jakoby zhromáždit finanční prostředky na částečné krytí. No a abychom vykryli celou tu 1,8 miliardy, tak musíme sahat do veškerých úspor, to znamená fond strategických projektů je zcela vynulován, nebo bude. Vypovídáme terminované vklady, odprodáváme dluhopisy a jsme připraveni ještě využít i finanční prostředky z dalších fondů, které na kraji máme. V regionu se letos ještě před pandemií podařila realizovat řada velkých projektů. V letošním roce se nám podařilo ukončit velmi významné stavby, jak v liniových stavbách, tak i v pozemních stavbách. Mezi ty liniové stavby můžeme zařadit Výškovické mosty, kdy ta částka představovala 325 milionů. Dále jsou to mosty Bazaly. Tam ta částka znamenala asi 260 milionů korun. To jsou ty nejvýznamnější liniové stavby, které se v letošním roce nám podařily. No a mezi ty pozemní stavby můžeme zařadit jednak muzeum v Českém Těšíně, které bylo po mnoha letech slavnostně otevřeno a je to částka asi 113 milionů korun. Dále je to tělocvičná v Českém Těšíně, kde byla vybudovaná kompletně nová, protože stará musela být před 10 lety zbořena z důvodu asbestu a tam je to částka asi 60 milionů korun. Mezi další akce můžeme říci, že se velmi podařila rekonstrukce sala Tereny u zámku v Bruntále, kde ty náklady představovaly zhruba 38 milionů korun a za desítky milionů korun bude probíhat revitalizace zahrad. No a připravujeme rekonstrukci zámku, kde se nyní zpracovává projektová dokumentace na opravu střechy a fasády. Zelenou měly letos také projekty zkvalitňující výuku ve školách. Co se týče oblasti školství, tak pokračují nám velmi významné dvě akce, jedna ve Frýdku Místku, to jsou dílny u střední školy, kde se staví dva nové pavilony. Celkový náklad bude představovat asi 260 milionů a my předpokládáme, že do příštího léta by měla být stavba hotová, následně bude vybavená technologiemi. Dále je to naše priorita, a to je rekonstrukce zázemí školního statku v Opavě, kdy od roku 16 jsme proinvestovali asi 88 milionů na nové skleníky, nové učebny. V letošním roce by to mělo být další asi 50 milionů na vybudování technického zázemí pro strojní vybavení tohoto školního statku. Tam chceme pokračovat dále v těch modernizacích.
kdy celkové náklady, když je sečteme, tak by měly dosahovat částky asi 250 milionů korun. Rozvíjet by se dál mělo také území mošnovského letiště. Mošnov jako takový, samozřejmě nemůžeme se dívat pouze na letiště, ale rád bych, aby jsme se dívali v podstatě na ten potenciál, který se nabízí kolem letiště. My jsme přesvědčeni, že pokud se nám začne dařit získávat developery a investory do toho nejbližšího okolí, tak to bude příležitost i pro naše letiště. Potenciál Mošnova je unikátní především setkávání letištní, železniční i silniční dopravy do jednoho místa. Silniční doprava má skvělé napojení na dvě dálnice. Co se týče železnice, tak v letošním roce by se měl začít stavět velký železniční terminál, kde bude 7 až 8 kolejí 700 metrů dlouhých a bude tento terminál schopen přijímat dlouhé vlaky kontejnerové. Hned na to samozřejmě navazuje i naše možnosti, to znamená, aby se rozšířila letecká nákladní doprava. Tam my tomu klademe velký důraz a proto vlastně zajišťujeme teďka vybudování dopravní infrastruktury pro developery, kteří by měli v letošním roce už případně zahájit stavbu první hal na pozemcích, které jsme jim prodali a jsou blíž letiště. No a v červnu nám zastupitelstvo schválilo prodej společnosti, pozemku společnosti NS Cargo, které by mělo přesunout své aktivity z letiště Václava Havla právě do Mošnova. Věříme, že ta příležitost je především v té nákladní dopravě. Pracovitý, skromný a slušný, takový je Aleš Juchelka, kterého neskazila ani práce v nejvyšších patrech české politiky. Jak se z moderátora stal politik? I to uslyšíte v našem rozhovoru. Dobrý den. Naším milým hostem ve studiu televize Fabex je Aleš Juchelka, legendární moderátor a nyní profesionální politik. Aleši, já tě vítám. Já taky. Tak ty byl legendární moderátor a profesionální politik. To je jako, že jo, jako profesionální moderátor a legendární politik. Může se to vzít i tak? Může se to ale stát. Je to prostě tak. Na Google dnes už si opravdu politik, poslanec parlamentu České republiky. Ano. Takže komu čest, tomu čest. A navíc my máme s Alešem společný rok narození. A my jsme ten dobrý ročník 1976. Přesně tak. A takže to nás spojuje, protože se už nějakou dobu známe, tak si nebudeme vykat. Zůstaneme u tykání. Ale pokud by si přál, můžeme začít vykat. Ne, v pořádku. Aleši, naši diváci si tě pamatují z legendární Meduzy, kde jsi byl skvělá dvojice s Richardem Krajčem. Připomeň, ve kterých letech se to ve studiu televize v Ostravě natáčelo a jaké to jsou vzpomínky? My se natáčeli vlastně 12 let v kuse, bylo to živé vysílání každý týden od roku 98 do roku 2010, kdy nás vystřídala Klára Vytisková z kapely Toxic a de facto těch 12 let prostě bylo samozřejmě jakoby skvělých, zároveň strašně jako nervózních, protože to živé vysílání každý týden má co do sebe, takže bylo to velikánské vycvičení se v kontaktu s kamerou, v kontaktu s diváky, opravdu s tím živým vysíláním, protože když se vám rozsvítí ta červená, pomyslná červená na kameře, tak opravdu jste vidět v celé republice u toho, kdo si zapne ten přístroj, třeba tenkrát ČT1 a jede se prostě i přes cokoliv. Nemoc, přes jakékoliv komplikace, prostě tam ten člověk musí být. A Klára Vytisková z kapely přišla a Meduza pomalinku tak jako uhasla. A pravděpodobně uhasla, protože už není vlastně poptávka po hudebních pořadech. Jo? Postupně uhaslo ESO na Nově, na Primě taky hudební pořad a tak dále. Takže každý v tuto chvíli, můj syn, který má 16 let, dcera, která má 17, tak už si najdou tu hudbu kdykoliv chtějí, v jakýkoliv čas, v jakékoliv kvalitě, jestli chtějí klip, anebo jenom si to stáhnout, jestli chtějí na Apple Music nebo na jakýchkoliv jiných hudebních platformách. Už ten show business vlastně z hlediska hudby je úplně někde jinde a nemusí každý čekat jeden týden, až se mu pustí jakákoliv hitparáda v jakékoliv televizi v České republice. Prostě to má teď hned a to bychom se mohli filozoficky bavit o celém tom mediálním prostoru, jak to momentálně funguje, jak vlastně ten digitál, ten
celé zválcoval a posunul úplně do jiných měřítek, jiných platform, než na co jsme zvyklí my, když jsme ten ročník 76. A možná je to škoda, protože spojení hudby a výborných a vtipných moderátorů mělo něco do sebe. No a tak já si myslím, že je spousta dalších a nových platform, youtuberů a tak dále, kteří prostě nějak tu zábavu dělají, ale samozřejmě, že to mělo něco do sebe. Už vidíme, že i typicky hudební televize se posouvají více do toho lifestylu, že už nejsou jenom typicky komerční hudební pořady nebo televize, které známe opravdu jako my z našich let, jsme na to koukali a čekali na ty naše vysněné klipy a opravdu hlasovali, protože jsme chtěli, aby ten klip se pustil znovu, protože nebyla žádná jiná platforma, kde bychom si ho mohli pustit, jenom pouze v té televizní obrazovce, kde někdo strčil tu beta kazetu do toho přístroje, tam dal play a my jsme to mohli všichni vidět. A to, že jsi moderátor, to lidé moc dobře vědí, ale ty jsi působil i na pozici scénárista a dramaturg. Připomeň, na kterých pořadech se podílel. Těch pořadů byla celá řada. My jsme vlastně takový druhý nejklíčovější, který já uvádím a který je moje srdcová záležitost, je Exit 316, Exit 316 mise a tak dále několik let. Potom to byly různé dokumentární cykly, já nevím, jestli vzpomínám My a oni, nebo jsem dělal dramaturga Bludišti, vlastně dělal jsem tu naši povahu českou, jsem se tam střihl, tuším dva díly a tak dále. Takže vlastně těch pořadů bylo víc, celá řada a je to skvělé, jako být nejen to před tou kamerou, ale vyzkoušet si i to psaní a být za, což vlastně jako dělám doteď. V politice někomu scénáře píšeš? Ano, samozřejmě. V politice se píšou scénáře například na tiskové konference, tak to si píšu, když chci před novináře předstoupit a říct jim nějaký svůj nový zákon nebo nápad nebo něco takového, nebo nějaké směřování nebo svoji vlastní nějakou politickou vizi, tak vždycky to má nějakým způsobem, si udělám jakoby ten boďák, jo, a nejsem tam nikdy samozřejmě na té tiskovce sám, je tam vždycky i spousta různých kolegů, ať ze stejných nebo i z jiných stran. Nebo dokonce externistů, když to chtějí podpořit nějací odborníci a tak dále. Takže ano, i scénáře se píšou v politice. Aleši, nacházíme se v období, kdy pořád hlavně náš region, Moravskoslezský kraj, bojuje s nemocí COVID-19. Co by si tady závěrem našeho rozhovoru popřál našemu kraji do těch dalších dní a týdnů? Tak samozřejmě jako zdraví všech. Já jenom, protože jsem jakoby tomu jakoby blízko, jo, tak já jsem strašně, ale opravdu jakoby upřímně lidsky vděčný za Ivo Vondráka, který opravdu jede a má to velmi dobře jakoby podchycené, pořád jako to kontroluje. Jo, statisticky se tím strašně moc jakoby zabývá, komunikuje s vládou, s Adamem Vojtěchem, s hygienou, jo, a já v ní mám prostě strašně jakoby velkou důvěru právě, že on jako člověk to má pod sebou. Asi s tím budeme muset podle mě už teď po všech těch zkušenostech naučit žít. Jo, já jsem strašně moc rád za to, že to není nijakým způsobem, tak jak já to vidím, fatální, že to má lehký průběh. To jsou prostě vděční všichni a minulý týden byla poslanecká sněmovna, která měla jeden bod speciální právě kvůli tomu, co se děje na Karvinsku a myslím si, že hlavní hygienička, která tam o tom vyprávěla a tak dále, takže to mají tak, jak to jenom u té nemoci jde a jak ji dovolí, pevně v rukách. Moc děkuji za tvůj čas, za to, že jsi navštívil televizi Fabex. Naším milým hostem byl moderátor, scénárista, dramaturg, poslanec parlamentu České republiky a také inženýr. Otec ještě. Otec. Manžel. a tak dále, Aleš Juchelka. Bylo to moc milé povídání, Aleši, děkuji. Já děkuji za pozvání, naschledanou. Pořad osobnosti Moravskoslezského kraje na televizi Fabex končí. Našimi milými hosty byli náměstek hejtmana Moravskoslezského kraje Jaroslav Kaňa a poslanec parlamentu České republiky Aleš Juchelka. Na shledanou příště se těší Jirka Jekl.